Zdáreček, páreček, lidi a kidi. Slíbil jsem vám, že bude další update podle toho, jak dopadnu u nutričního poradce a nutriční ambulance. Tak jsem tam teda byl. Prvně jsem byl v nutriční poradně. Tam jsem se dostal na řadu, dalo by se říct, hned ve 12 hodin, na kterou jsem byl objednaný. A přišel jsem teda dovnitř a rovnou mi řekla, jak si sundám boty i ponožky, že mě prostě zváží na takové speciální váze, která počítá jak svalstvo, vodu, tuky, váhu kostí a tak dále. No, tak jsem se teda zvážil a vyjela mi takový papír. Na tom papíru je rozepsané, co čeho mám, takže moje váha momentální, jak to tu najdu, je 185,7. Takže od středy jsem zhubl jenom kilo. Ale to může být taky tím, že každá váha váží jinak. Takže ještě uvidím se, nějaký den zkusím zvážit u váhy, kde jsem se vážil jako naposled, v tu středu. A teda můžeme jít teda na to. Tak, tělesného tuku mám 59,7%, což je 110,8 kg. Což si myslím, že jakože hodně. To je jako kdybych měl v sobě ještě nějakého macakejšího člověka. Viscerální tuk. To je prostě tuk, který je vidět, zkrátka, který jde vidět na těle. Není to žádný vnitřní tuk, který třeba obaluje orgány, ale zkrátka ten tuk, který každý vidí. Ten je na levelu 48, přitom meze je mezi 13 až 18, takže jsem hodně mimo tu stupnici. Jo, a u tělesného tuku to je od 8% do 25%, takže bych mohl mít mezi 14,9 až 46,4 kg tuk, co by bylo ještě v normě, by se dalo říct. No, BMI 63,5, což je hodně, to je hodně nad, aj nad tabulky, když už tabulky jsou do 40 a to už je morbidní obezita, takže byl bych rád, kdybych se aspoň dostal na tu 40 za nějakou dobu, což by bylo fajn. Samozřejmě, já bych měl mít BMI mezi, já nevím, 25-30. Jo, to jsem asi přehlédl. Ty minimum těch 8% tuku, 14,9 kg, tak to už hraničí s podvýživou. Takže to jsem trošku řekl blbě. No, netučná hmota, to je to, co jsou svaly, žíly a takové ty věci. Ty mám 71 celých 2 kilo, což je jenom 38% mojeho těla. Což je jakože dost málo. Jako, ale jako oproti mému tělu. Jako svaly to jsou poměrně normální, ale oproti tělu je to fakt. Když v normách to je, když to tak vezmu, 71 až 88% by mělo být svaly oproti tuku. No, hmotnost kosti 3,7 kg. Já nevím, kolik kosti váží, ale přijde mi, že 3,7 na celou kostru mi přijde hodně, ale hodně málo. Nevím, jak je to počítaný, jestli se tam počítá i ten morek, nebo čistě jenom kost, netuším. Tělesná voda jenom 30%, což je 56 kg. Norma je 50 až 65. To mi vysvětlovala tím, že jelikož jsem tolik tučný, tak na tu těsnou vodu tam není tolik místa. Takže musím říct, že to taky nedopadlo zrovna nejlíp. No. Pak metabolický věk 41 roku. To je, nakolik se tělo cítí. Takže fyzicky se tělo cítí na 41 let, i když mi je 26. Což si jako myslím není úplně zase taká hrůza, 15 let rozdíl. No. Stupeň bazálního metabolismu. Nevím, co to znamená, jestli tolik kalorií bych měl sníst, abych hubl, ale je to 2570 kcal.
A denní příjem kalorií, asi abych si udržel tu váhu, co mám, je 4575 kalorií. Což se mi zdá opravdu extrémně. Tady, jestli chcete, vám můžu ukázat, jestli to uvidíte. Si to přeluštěte, pauzněte. A pak si ještě dostal takovou dietku. Tady krásné takové sešitky s dietama. To nebudu nějak zbytečně protahovat, jenom vyjmenuju, co v daném týdnu můžu. Do příští středy ještě musím bohužel jíst přesní dávky jogurty, pudinky, vývary, což budu muset nějak přetrpět. Ale zase, od toho příštího týdne budu už mít trošku lepší kašovitou stravu. Tam už můžu mít třeba pomixované maso, třeba drůbeží, tuňáka z konzervy taky může být pomixovaný, nebo dokonce zakomponovaný do nějaké pomazánky, nebo třeba do tvarohu. S tím bych byl strašně rád. Na tu bramborovou kaši se těším strašně. Je tu, že mám sníst 4 až 6 porcí denně, 120 až 150 gramů. Jako dá se to sníst, úplně v pohodě. Dokonce jsem snědl dokonce přes snídavku, která má 190 gramů a nějak jsem nepocítil, že jsem plný. No, dal co tu můžu. Maso, hovězí, telecí, vepřové skýty, kuřecí, krůtí, králík, netučné ryby ve formě mleté nebo haše. Všechno musí být mleté nebo... No prostě mleté nebo totálně rozvařené na sračku a tak. No. Vlastně můžu takovéhle ty dietnější věcičky, já vám to tu taky ukážu. Si to když tak pauzněte, přeluštěte. A dokonce budu moct od příštího týdne i pečivo, takže s tím jsem jakože rád. Samozřejmě musí to být pokousané úplně všechno na magieru, úplně na kašičku, což by neměl být zas takový problém. Nezapomínám kousat věci, když nemám příležitost teďka kousat. No. A taky si těším na vejce. To si budu moct dělat i vajíčiny, takové ty řičí, anebo dokonce vejce uvařené a úplně na gaňáčku rozmačkané. Na to si těším, z toho by byla dobrá vaječná pomazánka. No. Pak budu moct dokonce i nějaké ovoce, a to banán budu moct, ten je takový kašovitý, ten se pogaňá v puse. Tak samo jablka ty můžu strouhané, šťávu z mandariny, grepu, pomerančů, hroznového vína, merunky, broskvé, švestky, všechny ty peckovicové, tak ty jedině ve formě džemu nebo přesní dávek, což bude zase masakr. Rajčatová šťáva a protlak, to mám rád, já mám rád rajčata a strašně se na to těším. Ale co nemůžu, tak cibuli, česnek, chili. Což mě trošku mrzí, protože já si teďka ty vývary tak trochu ochucuju těma takovou sweet chili omáčkou. Je to taková, dalo by se říct, jenom zahuštěná voda s cukrem, toho tam taky není moc, trocha chili. A je to dobrý. Snaším to, nemám z toho nějaké problémy, nemám palení žahy a tak, takže já si myslím, že v rámci možností jako není to zas tak špatné. Nedávám si tam toho tolik. No. Takže na tento týden, teda příští, už od 3. do 5. týdne, to je hotovo, jako, máme probráno. A 6. týden po operaci, tady už máme takovéhle pěkné jídelníčky, že to už budu moct normální tuhou stravu a samozřejmě pořádně kousat. Na to se těším. A na tu pevnou stravu bych měl pozvolna přestupovat, aby si ten žaludek zvykal. Upřímně, na to se těším asi nejvíc. Konečně si budu moct dát něco normálně lepšího. Nebudu muset být jenom o přesných dávkách. Zkrátka, já jsem rád. Takže v ambulanci jsem dopadl dobře. Ta mě hned poslala pryč. Tak jsem šel do poradny. Ne, ambulance. V poradně jsem byl. Tam jsem ukázal stehy, dostal jsem na to takovéhle nůžkyčky. Ty nůžkyčky jsou na vytahování stehu. V pátek si je mám vyndat, v pátek vám to natočím a pokud budete chtít, tak to i uploadnu.
Samozřejmě i s varováním, že to může obsahovat krev a tak. Takže kdo bude chtít, se může kouknout, ale bude tam varování, že to není vhodné pro slabší povahy. Ty stehy se měl mít původně vytažené už v to pondělí, kdy jsem tam byl, ale jelikož mi říkal, že mám těžší břicho, tak nechce, aby se mi ty rány roztrhly. Takže ještě si to mám do pátku tam nechat, což je vlastně pozítří. A vlastně úplně pohodka. Jako trošku už to překáží, trošku to mám místy zarudnuté, jak tam jsou ty svorky. A vlastně já vám klidně můžu i teď ukázat ty nůžky, no. Už mi jednu svorku vyndal sám a já jsem si zkusil vyndat dvě. Tak, jak se to vytahuje? Tak. Jsou to takovéhle klepítka. Nevím, jestli to zaostřuje. Asi ne. To vám pak ukážu zblízka v pátek. To se vlastně ta svorka podebere a ono, jak to zmačkne takhle tím horním zobáčkem, tak ono se to roztáhne a můžete to v klidu vytáhnout. Nebolí to, není to nepříjemné, je to celkem zábava, takže na to se těším, až si to vytáhnu. No. Říkal mi, že hubnout budu nějakých rok a půl nebo dva roky. Pak mi řekl, že budu trpět na přebytečnou kůži, ale že břicho platí pojišťovna a dělá se to u nich. A taky mi říkal, že třeba ruce, stehna a tak, takže by se dali taky na pojišťovnu, ale to záleží na nemocnici podle toho, jaký mají oni plán a tak dále. No, takže tam jsem dopadl dobře a dalo by se říct, že to je všechno. Jídelníček jsem dostal, mám, dalo by se říct, instrukce, co jíst, nejíst. Pocitově se cítím poměrně normálně, chutě samozřejmě jsou, co nadělám. Bohužel ukojit to nijak nejde. Akorát si dělám takové problémy tím, že já si dívám pořád na videa o vaření, protože mě to baví a nemůžu si pomoct, prostě dělám to, no. Takže se takhle mučím zbytečně, ale zase stojí to za to. No. A tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Nechám vám v pátek natočit teda, jak si vytahuju ty stehy, svorky. Pokud se budete chtít kouknout, tak se mrkněte, ale fakt upozorňuji vás, že může se vyhrodit kapka krve a pro někoho to může být nepříjemné. Takže nezapomeňte, žijte blaze, žijte dlouze, mějte se hezky a čau.